Den 582. Dnes je spousta novinek ze směru Vuhledar. Jak si vzpomínáte, ruské síly provedly dříve v této oblasti několik neúspěšných útočných operací, které se rychle staly nejznámějšími hřbitovy ruských tanků. Zdá se, že rusové rezignovali na pokus o dobití Vuhledaru z jihu a proto se hlavní střety pomalu přesunuli na sever k Novomikajlivce. Hlavní myšlenkou je proniknout ukrajinskou obranou přes pole, zřídit stabilní předmostí mezi Vuhledarem a Marinkou a následně zasáhnout obě ukrajinské skupiny z boků. Ruské vrchní velení do této operace vkládá velké naděje, protože pokud bude úspěšná, rusové by byli schopni znovu převzít iniciativu a donutit Ukrajince zrušit protiofenzivu na jihu a urychleně přeskupit síly, aby tady zacpali díru v přední linii. Zatím je zde ale postup Rusů negativní. Po měsících nepřetržitých ruských úderů a útoků ztratili rusové jedno pole v důsledku ukrajinského protiútoku v srpnu. Proto byli rusové nuceni vyvinout novou taktiku. Nedávno zveřejněné záběry ruských zdrojů ukazují, jak rusové začali pouštět kamikadze tanky přes pole. Ale není to poprvé, co rusové použili kamikadze tanky. Už dříve, když rusové čelili nepřekonatelnému odporu ukrajinských jednotek ve stromořadí, Naložili svůj tank tunami výbušnin, řidič jej nasměroval na ukrajinskou pozici a seskočil z vozidla. Tank byl ovšem znehybněn minou a explodoval v poli daleko od ukrajinských pozic. Dnes rusové předvedli, jak tuto taktiku zlepšili. Před vypuštěním kamikaze tanku provedli rusové pod ukrajinskou palbou odminovací operaci, kdy jeden ruský tank uvolnil cestu alespoň přes první část pole blíže k ruským pozicím. Poté rusové přivezli další ze svých tanků naplněný tunami výbušnin a doprovodili ho dalším tankem do zóny smrti. Jakmile tanky vstoupily do zóny smrti, ruská posádka prozíravě vyskočila z tanku na minové pole a pokusila se uniknout pod dělostřeleckou a minometnou palbou, zatímco kamikaze tank pokračoval v pohybu. Nakonec byl tank opět znehybněn minou a explodoval ještě dále od ukrajinských pozic než dříve. Zajímavé ale je, že ruské zdroje tvrdili, že nešlo o útok ale o odminovací operaci, kdy Rusové použili k odminování pole zbytečný tank, který od Ukrajinců údajně ukořistili. Vojenčtí analytici poukázali na to, že Rusové by pro tento účel měli mít efektivnější nástroj UR-77 meteorit, takže cíl operace byl pravděpodobně stejný jako minule vyhodit do povětří ukrajinské opevnění a znovu se to nepodařilo. Takto neefektivní ztráty těžké techniky mají významný dopad na bojeschopnost ruských sil v tomto regionu. Nedávno zveřejněné záběry také ukazují stovky poškozených kusů vybavení, které jsou přemístovány pryč z fronty. Jak je vidět, škody, které byly způsobeny ruským vozidlům BMD-2, jsou ve většině případů značné, takže oprava zabere hodně času a ruská mechanizovaná a motorizovaná uskupení se nejspíš nebudou dlouho doplňovat. Mimochodem se zdá, že nedávno ruské vrchní velení ztratilo důvěru ve velitele oddílů v Doněcku a okolí, a bez výhlídky na postup a vytvoření dostatečné nárazníkové zóny mezi ukrajinskými pozicemi a železnicemi, které spojují Doněck a Volnovaka, začali rusové budovat další železniční spojení 30 km od fronty. Stavba už byla zahájena a pokud vše půjde hladce, potrvá minimálně půl roku. Bohužel pro Rusy je celá délka plánovaného nového železničního spojení v dosahu Highmars takže stavební dělníci železnice se pravděpodobně ocitnou přesně ve stejné situaci jako loni stavební dělníci na Antonivském mostě u Hersonu a když udělají jeden krok vpřed, budou je čekat dva kroky zpět. Ukrajinská rozvědka a průzkum již sledují vývoj tohoto staveniště.